5000 winů, 5000 lajků pod tímhle s tím videem. Čau, moje jméno je Ogy a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme poměrně speciální video, jako každý jiný, každý moje video je totiž speciální, protože dneska se podíváme na 5000. win, pěti tisíctý win, prostě win číslo 5000. Já hraju Clash Royale už od samého vydání, vlastně ještě předtím, než to vůbec vyšlo na obchod Play, už jsem tuhle tu hru hrál ještě přes nějaký APK verze, což bylo někdy v lednu roku 2016, takže jo, tuhle hru přes tenhle účet hraju už sakra dost dlouho, zažil jsem sakra dost věcí a zaútočil přes šílené množství bitev a když rozkliknu můj profil, tak můžu teďka vidět, že mám 4999 winů, z toho 1172 free crown winu, což znamená, že každá čtvrtá až pátá hra byla vyhraná na free crown a za tu dobu jsem to nejdál dotáhnul na 4730 pohárů, což si myslím, že je docela v pohodě. A momentálně jich mám teda 4118, ono, chtěl bych se vymluvit, že sezóna teprve začala, ona už samozřejmě dávno běží, jenom já jsem tady byl málo na téhle úžasné hře. A ještě předtím, než se pustíme do té úžasné slavnostní bitvy, bych vás chtěl moc požádat, abyste dali like pod tohle video a samozřejmě přihlásili odběr. Už je nás tu přes 100 tisíc a rosteme strašně rychle, nebo ne tak rychle jako dřív samozřejmě, protože Clash Royale. I tak si toho strašně moc vážím, jsem rád za každou novou tvář v tomhle kanále, takže neváhej, přihlaš odběr a my se jdeme konečně vrnout do tohohle z toho videa. Můžu tady otevřít crown chestku. Samozřejmě z nic nepadlo, nic zajímavého, snad ani epic tam nebyl, jestli se nemýlim. A za hodinku nám tady končí Collections Day, já jsem odehrál všechny 3 eteky, jeden z nich byl, mám pocit, na free crown, prostě něco málo jsem tady udělal. Nemám sebe menšího tucha, proč vám to říkám, když vlastně v tomhle videu vás zajímá úplně něco jiného. Každopádně ještě jsem otevřel svůj silver chestku a dneska budu útočit s tímhle s tím deckem, se kterým jsem snad poslední rok, nebo půl rok utočil úplně nejvíc a nějak tak si s tímhle s tím deckem nejvíc věřím, takže nebudem to dál okecávat, jdu si pro win číslo 5000. Vy si možná říkáte, ale Ogy, co za ten win dostaneš? Dostaneš nějakých 5000 gemů, nebo ti přijde Supercell pogratulovat, dostaneš, ježiši, dostaneš nějaký dárek od nich nebo něco? Ne, samozřejmě nedostanu vůbec nic, je to vlastně jenom pro dobrý pocit, takže to je asi tak k tomu eteku číslo 5000, ale je to jako... Chtěl bych to dát na první pokus dneska. Týpek mě tady docela slušně pušoval, ale já jsem nějak neměl problém, dokázal jsem dokonce i mluvit u toho a minipeka přišla bez hitu, takže v pohodě. Nevím, jak se mu povedlo, že to udělal tak. Omlouvám se za ten zvuk, co jsem vydal, sám jsem nečekal, že dokážu vysílat takový vysokofrekvenční zvuky, ale zastavil jsem push a to je důležitý. Tady ten týpek, nevím na čem jede, ale jede hrozně rychle. Ty karty tam solí jednu za druhou, mě ani nestíhá tady pomalu zobrazovat. Jeho princeska bohužel zabila tu moji, nevadí, mám banditu, doufám, že to dešne, je dešla to, teď by mohla rovnou dešnout na towerku a je tam konečně nějaká damage z mojí strany. Yes, týbek mi ji nechal projít úplně celou a sebral jsem mu skoro půlku životu na towerce, což je docela dost, takže mu tímhle s tím chci poděkovat a vypadá to, ne vypadá, ale prostě to tak je, tady ten borec jede double prince combo, což není úplně nejlepší. Chtěl bych strašně moc poděkovat poskytovatelům mýho internetu. Tenhle týpek se právě dostal do vedení jenom kvůli tomu, že se nepoložila karta, kterou jsem chtěl položit. Fakt, díky. Před tímhle videem jsem šel pár bitev, abych to dotáhl na těch 4999 a nebyl problém. Samozřejmě zapnu video, internet přestane fungovat, je to bezvadný. Na mém merči normálně uvidíte Wi-Fi. Regulárně tam bude logo Wi-Fi, tadyhle to skleška, jakože mám špatnou Wi-Fi, už jsem vám o tom říkal před několika měsícema a jsem strašně rád, že se tam povedlo umístit, protože to vypadá naprosto skvěle, uvidíte sami, nechci předbíhat, bude to co nejdřív, doufám. Tady ten typek tady teďka jede jinačí bomby, ale já mezi tím, co jsem kecal, jsem si ani nějak moc nevšiml, že bych se dostal do takového šíleného vedení, protože posílám barel, posílám fireball a pokud to nebude stačit, tak to ještě lognu, ale myslím si, že tohle už je good game a bitva číslo 5000 je vyhraná. Takhle, těch by to bylo asi, nevím, možná 7000 s těma, co jsem prohrál. Když se podíváme na můj profil, máme tady rovných 5000 winů, což je sakra hodně moc. Kdybychom tak v průměru vzali, že každá bitva trvá 3 minutky, protože nějaké bitvy se vyhrajou za 2 minuty, nějaké bitvy se vyhrajou za minuty 4, tak já jsem si to počítal. Hlavně si nepočítejte, kolik hodin jsem strávil jenom vyhráváním bitev. Ještě se do toho musí započítat prohrané bitvy, kdy jsem tady jen tak měl zaplý royálko, nebo možná challenge, ani nevím, jestli se do toho počítají. Není to, fakt to není úplně dobrý čas, není to úplně pěkný číslo, který byste chtěli vidět. Tohle to video berme taky trošku jako rank push, protože jsem nějak nevěděl v poslední době, co zase natočit s tou Royalka, a tohle to se mi zdálo jako docela zajímavá událost z mýho Clash Royale accountu. Takže aby tohle to video samozřejmě nebylo moc krátký a abych to natáhnul alespoň na těch 15 minut, což si myslím takový optimální čas na let's play video, tak si dáme ještě pár bitev. On poslal Giant Larryho, bohužel hraje tornádo, mohlo mě to napadnout, když jsem viděl toho Giant Larryho, ale nevadí, ještě furt znám takovej triček, jak očůrat tohohle týpka, aniž by jeho tornádo dokázalo přitáhnout moje gobliny zase na jeho King Towerku. Poslal Hoga, ten si dal naštěstí jenom jeden hit, to se dá ještě nějakým způsobem přežít. Zkusíme dát princeznu na most, už je tam, poslal hordu, to bude snadný. A teď se ptáte, Ogy, jak tam chceš hodit ten barrel, když už má aktivovanou King Towerku? Je to jednoduchý, nehodím ho tam vůbec, protože mě teďka pušuje tady těma elite karbošema, ale... Jak se ta towerka, nebo já nevím, ta towerka prostě, samozřejmě, že ta towerka musela šít do toho Elite Barbara s víc hápkama. Protože proč bys prostě zabila nejdřív toho prvního, aby pak měla snaží zabít toho druhého, ne prostě, zbytečný, že jo. Teď jsem se nesoustředil a hodil jsem ten barel úplně blbě, takže, o můj bože. Ten barel tam měl jít úplně jinak. Já se na to vymluvám úplně v každém videu, ale dnešní video opravdu nebude výjimkou. Hrát na počítači Clash Royale je strašně těžký, protože tam nestíháte pokládat ty karty tak rychle jako na telefonu. To bylo to nejhorší tornádo, který jsem v poslední době viděl. Hustý. Fakt strašně špatný tornádo. Zkusím poslat G-Gang, myslím si, že mi to zepne, ale pak aspoň budu moct jít zase Goblin Barrel s Banditou. Neudělal to, nezepnul to, takže pošlu princesku na tu hordu. A tentokrát lokace, kterou... nedokáže sundat King Towerka. Když pošlete barel takhle ke straně, tak ho King Towerka minimálně si toho všímá nejméně, OK? Nemůže to sundat snad všechny tři gobliny, nebo jak to je v této lokaci. Tak, tentokrát tady máme docela silný push, ale Skeletonárva se s tím poradí, není problém. On hraje Zeb, teď mi teda sundá Inferno Towerku, ale to vůbec nevadí. Já doufám, že ta princeska nechcípne kvůli té bombě. Nechcípla, dobrý, počítal jsem to dobře. Ale mám 200 pointů na Towerce, on jich tam má ještě 900. Nevím, jestli hraje nějaký spell, protože mi furt vlastně pušuje levou stranu, takže já jsem asi mrtvej. Nevím, který spell hraje, může to být Lightning, raketa, Fireballka, tak jako tak to ještě neukázal, ne, si myslím. Vím, že hraje to tornádo, že jo, ale to není spell, který by měl nějakou direct damage, takhle to myslím. Hraje Zeb, o ničem jiném nevím, má tu raketu, samozřejmě, že má raketu, běž do hajzlu. Já zapnu tuhle tu bitvu a mezi tím, co budu hrát, si s váma chci popovídat o něčem dost důležitým. Clash Royale je hra, která má strašně loajální fanoušky, co si tak všiml za poslední měsíc, za poslední 2 měsíce, protože už několikrát jsem zmínil na tomhle kanále to, že Clash Royale umírá nebo že už je Clash Royale mrtvý a spoustu z vás to dost jako naštvalo, že jsem si vůbec opovážil něco takový říct, ale já si myslím, že to tak prostě je. Pokud si myslíte, že Clash Royale je stále hra, která prostě je super, takhle, ta hra může být super pro někoho z vás. Pro lidi, kteří tu hru před chvílí stáhli, našli ji, objevili ji, začali ji před chvílí hrát, si myslím, že tahle hra může být strašně zábavná. Mě ta hra taky šíleně bavila, celý 2 roky, jo, prostě. Ale potom, co hrajete 2 roky v kuse jednu hru, ještě z toho děláte videa, kde to komentujete a všechno, tak je logický, že prostě ten hype trošku přejde. A to mi nemůžete mít za zlý. Takže to, že jsem už vydal 2 videa z Fortniteu, nebo že jsem tamhle poslal video, nebo že jsem tamhle uploadnul video z youtuberingu a video za 100 000 a nevím co všechno, tak tyhle ty věci mi prostě nemůžete mít za zlý. Setkal jsem se i s lidmi v komentářích, který se mě snažili úplně zhejtit za to, že jsem nevydal Clash Royale video, což mě docela i pobavilo, protože přece jenom tohle je můj kanál, já se na něj můžu nahrávat úplně co chci a samozřejmě respektuju, že poslední 2 roky jsem nahrával jenom Clash Royale a vy jste si na to dost zvykli. Ale jak říkám, ten kanál je můj a i kdybych jsem nahrál video z hejdeje nebo já nevím z čeho, tak vy proti tomu nemůžete říct ani slovo. Nebo takhle, můžete, ale třeba to se mnou vůbec nemusí nic udělat, to jsem chtěl říct. Takže jo, Clash Royale ještě pro vás točím, protože vím, že vás to baví, ale na rovinu vám prostě řeknu, protože chci, aby to mezi náma bylo úplně jasný, urovnaný, ta hra už není to, co to bývalo, minimálně pro mě, pro vás možná, jo, už jsem to tady říkal jednou, ne, vícekrát, ale pro mě už tahle hra není tak zábavná, jako to bývalo dřív a myslím si, že je to pochopitelný. Já, co jsem měl kámoši, co hráli Royálko, a nebo prostě kluky, co jsem se bavil přes net a takhle, tak... drtivá většina z nich už prostě Royalko nehraje. A to je, podívejte se schválně na nějaký youtubery, jsem si jistý, že jste měli oblíbený Clash Royale youtubery, ať už jste měli oblíbený youtubera z Česka, ze Slovenska, nebo vlastně odkudkoliv jinde. Tak prostě jsem si jistý, že minimálně jeden z více vašich oblíbených youtuberů už Clash Royale přestal točit. Protože prostě tu hru už ani moc tolik lidí nesleduje a neříkám, že zrovna já, ale prostě jsou youtubeři, kteří se YouTubem živějí a potřebujou si prostě tím normálně vydělávat. Já znám hrozně moc youtuberů, co neříkám úplně přestali točit Clash Royale, ale minimálně ho začali pomalu, ale jistě obměňovat jinou hrou. Nejčastěji Fortnitem, protože Fortnite teďka frčí jak svině. Určitě mi napište do komentářů, co si o tom vymyslíte, co si vymyslíte o Fortnite vlně, co si myslíte o Clash Royale jako takovým, protože samozřejmě, jak už jsem říkal fakt stokrát, mezi váma je ještě hrozně moc lidí, kteří Clash Royale milujou, ale vím, čtu ty komentáře a vím, že velká spousta z vás i ví, jak na tom teďka Clash Royale je a ví, že už to prostě není tak moc hraný, ani tak moc zábavný, jako to bylo dřív. A budu rád za každý názor, který mi pod tohle video napíšete, protože si myslím, že tohle je dost zajímavý téma, který můžete pod tímhle videem řešit, takže rozhodně neváhejte, něco dolů napište, já si to přečtu, pokud to bude zajímavý, taky odepíšu a můžeme se o tom bavit, protože prostě já si myslím, že to tak s Clash Royale prostě je a že to je prostě předurčený úplně každý hře. Dřív nebo později umře každá hra a Clash Royale to potkalo po 2 letech hraní. Clash of Clans bylo to samý. Strašně moc lidí hrálo Clash of Clans a potom, jakmile vydali Clash Royale, tak ho hrát přestali a přešli na Clash Royale, protože jim ta hra v tu chvíli přišla zábavnější. A pro Supercell to bylo samozřejmě výhodný, protože to byla pořád jejich hra. Teď už to pro Supercell tak výhodný není, protože i přestože tady porovnávám mobilní hru s hrou na počítač, i přestože Fortnite už je na mobily, tak prostě velká většina lidí přešla z Royalka na Fortnite, nebo na PUBG, nebo na jakoukoliv jinou hru, jo, prostě Royalko už prostě tolik nefrčí, víme to všichni a tím bych to asi uzavřel, minimálně bych takhle uzavřel ten můj názor. Vaše názory mi samozřejmě pište dolů, já si to rád přečtu a asi už bychom se mohli zase trošku věnovat Clash Royale. Mezi tím, co jsem tady mluvil, jsem vyhrál jednu bitvu, teď jsem v bitvě další. A tu taky vyhrávám momentálně, jsem teda ve vedení. Uvidíme, jak tahle bitva ještě skončí. Teď jsem tady Borcovi udělal veliký bordel na jeho levý tavorce barelem, princeskou ještě. On mi tady furt posílá Gianta s Vičkou a nějakým raid spellem, ale to prostě na tenhle deck nefunguje. Ani ten můj Lumber nefunguje na ten můj deck. Už by si to ten týpek mohl zapamatovat. Ach jo. Pošlu schválně další barel, tentokrát to pošlu takhle do zádu, nevím, jestli to něco udělá. Taky mi jsem posílá Skarmu, ale ta je taky úplně zbytečná, kamaráde. Teď je tady fireballnu úplně všechno a doufám, že jsem teďka neudělal velikou chybu, ale chybu jsem neudělal. Myslím si, že tahle bitva dopadne dobře. Použil lock, takže teďka použiju barel, banditu a Skarmu ještě na tuhle stranu. Ta jeho princeska, nevím, jestli je úplně nejlepší na té pravý tavorce, už se toho moc nestane a zbývá 8 vteřin do konce a tak jako tak jsem tuhle hru teda vyhrál. A já ho schválně nechám, jo? Ty 2 vteřiny, já ho nechám. Já jsem věděl, že to ještě půjde. Mohl jsem to bránit fireballku, ale věděl jsem, že to nestihne, takže to už jsou ty zkušenosti po těch 2 letech hraní, jak jsem vám říkal. Rozhodně mi pište, co si o téhle hře momentálně myslíte, co si myslíte o tom, jak se ta hra za poslední léta vyvíjela a jak se případně ještě vyvíjet bude. Pokud se vám tohle video líbilo, budu samozřejmě moc rád, pokud dáte like a pokud přihlásíte odběr. Pokud byste chtěli vidět jiné hry, nebo zase tuhle z tu hru, tak mi to rozhodně taky nezapomeňte napsat a nezapomeňte dát like pod tohle video, ať vím, že vás to ještě pořád baví, aspoň některý z vás. A protože je těžký zavděčit se všem, ale budu se snažit, ok? Dejte mi čas, pokusím se s tím něco udělat. To je teda ode mě všechno, děkuju moc, že jste sledovali, mějte se krásně, těším se na vás zase příště a ahoj.